Co je to styl? Vědět, kdo jste. A kdo je Hana Kopecká? Jsem především žena, která miluje módu a styl. Můžete mne vnímat jako módní návrhářku, stylistku, kostýmní výtvarnici a designérku. Každopádně žena, která vytváří reprezentativní image. Jaké je to působit v tomto oboru v Čechách? Je to stejně těžké jako v zahraničí. Pravdou však zůstává, že u nás lidé nedoceňují důležitost oblékání a stylu, jak v profesním, tak v osobním životě. A dnes platí možná více než kdykoliv, že šaty dělají člověka. Proč jsou vaše modely jiné? Vytvářím intuitivně, nemám hranice v tvorbě a vše je o vnitřním pocitu, tvořit to, co miluji. Do této roviny patří ženskost, podtrhnout ženskost, noblesu, eleganci a vystihnout a podtrhnout styl osobnosti, pro kterou já daný model vytvářím. Hraju si s fantazií, která nemá hranice. Já sama se vytvářím své hranice. A možná právě proto jsou mé modely jiné. Pro koho jsou vaše modely určeny? Pro všechny, kteří se zajímají o sebe a nebojí se vystoupit z stavu šedi. Pro všechny, kteří se pohybují ve světě biznesu a chodí do společnosti, na významné události, na party. Navrhuji oblečení pro biznis v mezinárodním měřítku a zároveň do společnosti večerní roby, svatební šaty. Vytvářím individuální reprezentativní image, jak pro jednotlivce, tak pro korporátní klientelu. Pro všechny, kteří mají styl, anebo ho chtějí mít. Byla jste první a dlouhletou výtvarnicí kostýmů Stardance. Máte za sebou 5 ročníků. Co vám tato spolupráce dala a jak se jednotlivý kostým vytvářel? Byl to obrovský posun v mém profesním životě a dostal jsem důvěru a svobodu vybrat si tým lidí, s kterými budu spolupracovat, obklopit se těmi nejlepšími. A od samotného návrhu kostýmu po jeho uvedení vede dlouhá cesta. Prvopočátek navrhování je u mne osobnost, pro kterou navrhuji, v poslechu hudby typu tance. Následuje dílna, diskuse s technikem, výběr krajky, kamenů, veškerého zdobení, šperků, výběr materiálu, barevnostní, struktury. A v neposlední řadě setkávání s hairstylisty, s vizážisty, kde se společně domluváme na stylu make-upu a vlasu. Za 5 let jsem pro Stardance vytvořila 600 návrhů. Celkem bylo zrealizováno 500 kostýmů. A pak vyjde krása, kterou diváci znají. Jak jste to všechno zvládala? Byla jste na to sama, anebo jste měla asistenty? Prostě jsem to zvládla. Veškerou manažerskou práci a koordinaci všech potřebných faktorů jsem si zajišťovala sama. Měla jsem tak jistotu, že budu mít o všem přehled a jistotu, že je všechno, jak má být. Máte přes 10 let zkušeností ze specializací na televizní tvorbu. Poslední 3 roky navrhujete exkluzivně styl a oblékání moderátorů hlavních událostí a zpravodajství ČT24 na veřejnoprávní televizi. Co to pro vás znamená? Výzvu, zda dokážu změnit něco, co se desítky let nezměnilo. V čem je vaše tvorba modelů pro moderátory jedinečná? Tvorba pro televizní obrazovky má obrovská kritéria, která musím velmi striktně dodržovat. Vytvořila jsem již stovky modelů a u každého z nich musely být tyto kritéria dodrženy. Je nezbytně nutné vědět, jaké jsou materiály, jaké materiály lze používat, například při snímání HD. Všechny modely jsou šité ručně na míru. Kvalita krajčoviny je na nejvyšší možné úrovni. A musím říct, že není již dnes mnoho firem, které se na vysokou krajčovinu specializují. S kým ráda spolupracujete? Vždy s těmi nejlepšími v daném oboru. A zároveň musím říct, že je pro mě nezbytně nutné, aby mezi všemi články došlo k propojení v lidské rovině. Co se vám líbí obecně na práci pro televizi? Televize je velmi specifická a to mě není právě přitahuje. A zároveň ráda úročím lety nabité zkušenosti. Mé modely má možnost shlédnout spousta diváků a tím i já se stávám součástí jejich každodenního života, což je pro mě velmi zavazující.
Jaké je vaše krédo? Já si velmi vážím všech zkušeností, které mi má práce přináší, a cesta k cíli je pro mě důležitější než cíl samotný.